Zde vedle se nám dělá trdelník. Takhle to vzniká. Aha, já jsem vždycky říkal, kde se vezmou. A oni takhle vznikají. Asi by to chtělo větší kontrast obrazu. Ha? Vůbec netuším. Jo, takhle se to rozválí. Já pořád říkal, jak se to spojí. To je velmi sofistikované. Já bych se pak nechal poslat to video, jestli by vám to nevadilo. No, to nevím jak, ale můžu vám nechat nějakou adresu, kde se potom najdete, ale moc tam to vidět jako není, takže nevím. Já to mám jako živé vysílání na Twitchi. A že se to nedá jako nějak. Můžete si to z toho pak jako stáhnout nebo se na to podívat klidně znovu. Jo? Tak chcete to někam napsat, máte něco, nějakou tušku, papír, něco? Já vám tady klidně nechám svůj ten. Takhle si zkavení diváci. Když jsem já šel... A zaspíváte na písničku. A když mi zaspíváte, když jsem já šel tou Putímskou branou. Ježíš, já ji neznám. Tak nic to. Tak jo. Dvojtečka dvě, zatím to, stojíme trdelník. Máme se trošku stuhlé těsto. Lomeno. Já jsem to tam vrazila, nad tím vůbec nepřemýšlela. Boží. Tak to, zde. Já děkuji velice, každý všední den od pondělí do pátku a tak dávno. Díky taky, děkuji, naschle. Máslový trdelník, krása, lahoda.